Deník skladníka postižen prací. S voláním opíchá mě každá žena, protože mám Volkswagena, uvádí svůj příjezd v 6.21 pekařský závozník z Denda, 46, Ostrava jak cip. Z Denda jezdí čím dál později a v bednách mu chybí čím dál víc rohlíků. Prací jsem chtěl původně dosít si nejednoho peníze, který bych, slovy Vančurova Bernarda Sperry, v budoucnu obrátil buď na knihkupce, buď na krejčího, buď na tatérku Zuzanu. Po 5 měsících skladničení byla má gáže za poslední měsíc téměř 2x vyšší, než byla má poslední gáže na místě učitýlka na střední škole v Praze. A stále ještě nedosáhla slíbené výše, protože ještě pořád nestíhám. Dokonce jsem vynalezl způsob, jak ušetřit čas zabitý cestou na záchod. Čas zabitý na záchodě. Sedíte a stejně slyšíte, jak na vás dole troubí kamion, nebo vás vyvolávají reprákem. A čas zabitý cestou ze záchoda. Takový čas ušetřím prostě tak, že tahám, couvám a postrkuju palety tak dlouho, dokud se mi nepřestane na záchod chtít. Asi si s tím zajdu někam na patentní úřad. Zapomněl jsem objednat prázdné bedny na vrácené pivní flašky, takže už se u pásu s láhvema neotočím a přistupuju k němu pouze bokem. Po všech stranách se tyčí věže na sobě naskládaných pivních beden, flašky jsem nacpal i do zelených beden od zeleniny, pohled onen činí z českého národa národ mozků z piva kostků. Zapomněl jsem objednat papírovou pásku do lahvomatu. Stojím před šéfem a říkám, dneska dojdou pásky v lahvomatu. Šéf, a to nešlo říct dřív? Já, nešlo. Kdyby to šlo, řekl bych to. Šéf se s povzdechem otáčí k ekonomce. Kde se to kurva objednává? Vím já, kurva, odpovídá ekonomka. Někde vole na internetu. Dávám si odchod. Když jsem včera v 9:30 večer měnil cenovky v celém úseku piv a vod na novou akci, zapomněl jsem vyměnit i venkovní plakáty. Nikdy jsem si neuvědomil, kolik druhů minerálek existuje. Magnézia, Poděbradka, dobrá voda, Aquila, Toma, Poděbradka pro linie, Ondrášovka, Hanácká, Bílinská, Vincentka a téměř od každé 10 příchutí. Vracím se do skladu. Nikola, 25, blond, rigidní. Z lahůdek se mě ptá, jak dlouho tam ještě budou zaparkované ty 3 nepřebrané palety, přes které se od včerejška nedostane k celozrnným chlebíčkům, roládám a marlenkám. Na rampě jich stojí ještě dalších 18, tak jen houknu dlouho. Je 9 ráno. Rozbalit a pípnout každou krabičku. Jednu paletu udělám za 30 minut. To do večera stíhám. Kdyby z každé palety nevznikly rozstříděním 4. Kdyby dneska nikdo už nevrátil ani flašku. Kdybych nemusel dělat balík na lisu. Kdybych nemusel nikomu nic sundat s dvižkou. Kdyby už dnes nic nepřijelo, kdybych nemusel v krámku doplnit piva a vody, kdybych nemusel večer umýt obchod. Pořídil jsem si do práce nový mobil s SDHC kartou, na kterou jsem umístil opravdu velké množství hudby. Nyní tedy pracuji a zároveň na rampě poslouchám hudbu. Obzvlášť Rapsodie v modrém George Gershwina mi evokuje směšnost života. Jedním dechem zároveň ovšem neochotně dodávám, že i jeho neuchopitelnou krásu jenž občas probleskuje mezi stíny listů znovu obrážejících stromů. A stejně tak nevyhnutelný konec všeho, který bez přestání číhá za mým levým ramenem. A soundtrack Neila Younga k filmu Dead Man, kdy se, stejně jako William Blake, nemůžu zbavit pocitu, že se nacházím v nesprávný čas na nesprávném místě.